V březnu se rozběhnou v Hlinsku hned 3 rekonstrukce komunikací. Největší z nich bude nový most v Blatně u Kampeličky. Další uzavírku můžeme čekat v ulici Reslova v úseku mezi základní školou a zlatnictvím Vltavín a nový kabátek dostane i Erbenova ulice. Ve středu proběhla v Blatně v hasičské zbrojnici schůzka k objížďce, která bude kvůli rekonstrukci a bourání mostu. Co všechno jste Blateňákům sdělili nebo co všechno se řešilo? Tak my jsme tuhletu schůzku s obyvateli Blatna naplánovali ve spolupráci s investorem stavby, kterým je správa a údržba silnic Pardubického kraje, potažmo tedy Pardubický kraj jako majitel silnice. Na té schůzce byli přítomni i zástupci zhotovitelské firmy, firmy Mados, byli tam přítomni i zástupci republikové policie, tady z oddělení Hlinsko a také zástupci městské policie, naší městské policie Hlinsko, tak, abychom uměli co nejvíce vysvětlit především objížďky a především věci, které dopravně s touto investicí souvisejí. Kdy začne největší objížďka a jak ji máte vyřešeno? Tak to řešení je na zhotoviteli té stavby. My jsme jako město Hlinsko, jako samospráva spíš fungovali jako prostředníka, tak, aby se ty potřebné informace dostaly co nejlépe k lidem a zároveň, abychom samozřejmě trošku chránili Blatno a trošku chránili obyvatele Blatna, tak, aby se tam nevytvořilo něco, co by šlo proti zájmům Blateňáků. Takže tam bylo dohodnuto a v podstatě je to takhle naplánováno, že samotná uzavírka začne 14. března a úplná uzavírka, tedy kdy most bude plně zbourán a bude tam v podstatě jenom řeka, nebude žádný most, tak ta potrvá do konce června, tahle ta první etapa. A po tuto dobu bude jednak vedle za Kampeličkou přes řeku nainstalována lávka pro pěší, tak aby se dostali lidé z jednoho břehu na druhý, to za prvé, a za druhé objížďka, ta oficiální objížďka, ta povede pro všechnu transitní dopravu, ať už to bude doprava osobních vozidel do 3,5 tuny, anebo nákladních vozidel, tak ta povede přes Krounu, Svratouch a Svratku dál. To je tranzit. Ale pro obyvatele Blatna, tedy pro ty, kteří bydlí přímo v Blatně, mají bydliště v Blatně, tak jsme vyjednali s investorem a se zhotovitelem a s policií, že povede objížďka přes část, takzvaně přes kopec v Blatně, ale pouze pro ty, kteří budou mít povolení městského úřadu tady od nás v Hlinsku. Je to takhle, je to podmínka vlastně policie, jinak by tuto objížďku nepovolili. Takže my jsme sdělili také obyvatelům Blatna, jakým způsobem můžou tady tu potřebnou, ten potřebný dokument, tu potřebnou výjimku získat. Nabídli jsme jim, že uděláme takové ten sběr těch žádostí a pak i, že je hromadně vydáme už ta povolení přímo v hasičárně, aby nemuseli nikam obyvatelé chodit. Ti, kteří to nestihnou, tak samozřejmě pak budou muset přijít sem na městský úřad, na odbor dopravy k panu Zástěrovi a ten jim tu výjimku vydá. Ale znova upozorňuji, bude to pouze pro ty, kteří mají trvalé bydliště v Blatně. Samozřejmě, pokud se stane případ, že by bylo potřeba vydat i výjimku nebo tu možnost projet kopcem i pro někoho jiného, který nemá přímo v Blatně bydliště, tak se všechny ty žádosti budou posuzovat individuálně a to ve spolupráci právě s policií a se správním dopravním úřadem. Může se stát samozřejmě, že tam někdo bude potřebovat jiný než z Blatna projet, ale bude to pak na individuálním posouzení. Tahleto opatření všechna jsou kvůli tomu, abychom nějak nadměrně nezatížili kopec v Blatně, protože
Určitě všichni obyvatelé vědí, jak to tam je úzké, a já jsem všechny poprosil, aby vůči sobě byli ohleduplní a aby tam měli trpělivost, aby se tam nestala nějaká nepříjemnost, protože samozřejmě ta dopravní situace tam bude trošku komplikovanější, ale potrvá 3,5 měsíce, já věřím, že to zvládneme všechno. Objížďka povede přes Vratouch, nebude se tedy moci projíždět přes Hamry a Studnice? Přes Hamry a Studnice tam opět bude pouze možnost jet jenom na povolení obce Hamry nebo Studnice, a to tam tudy oficiální objížďka nepovede. Tam bude záležet na tom, jestli se obce Vortová, Herálec, Hamry a Studnice dohodnou, že tam po těch místních komunikacích bude možné projet, protože také jsou úzké, tak to záleží na nich. Ale my tu objížďku pro tranzit, pro tu tranzitní dopravu počítáme na Krounu. Rekonstrukce bude pokračovat i v červenci. Jak potom bude vypadat doprava? Tak ta doprava už bude poněkud jednodušší a snažší, protože od července by měl být zprůjezněn Kyvadlově most, to znamená na semafory, a to pro dopravu do 3,5 tuny, to znamená pro osobní vozidla a pro autobusy. To znamená, v tu chvíli nám odpadne, řekl bych, 95% problémů s dopravou, a pak už si myslím, že to bude mnohem a mnohem jednodušší. Tohle to je největší oprava komunikace. Bude se v Hlinsku dělat ještě něco jiného souběžně? Tak tohle to je akce, kterou neinvestuje město Hlinsko, ale Pardubický kraj. Nám tady příští týden začne akce, kterou investujeme my jako město Hlinsko, a to bude avizovaná rekonstrukce ulice Erbenova. Tam si myslím, že, a jsem rád, že jsme se dohodli se zhotovitelem, že se začne co nejdříve, protože ten stav je po zimě naprosto tristní a je to katastrofa, takže všichni řidiči vědí, že už je potřeba to co nejdřív opravit, a já jsem nechtěl, abychom to odkládali, a chci, aby ty práce začaly co nejdřív, abychom zase co nejdřív skončili, tak aby ta silnice byla podobně jako navazující Kavánova v loňském roce hotová co nejdříve. To je jedna akce, a pak ještě 21. března nám začne rekonstrukce kanalizace v ulici Reslova zhruba od toho záhonu, který je před minibazarem, a půjde ulicí Reslovou před budovou základní školy a bude po ulici nebo po křižovatku s ulicí Máchova před Zlatnictvím Vltavín, zhruba v těch místech. A tam bude také plná uzavírka, nicméně myslím si, že je dobře, že jsme skloubili ty dvě investice, to znamená výstavba nového mostu v Blatně a rekonstrukce této komunikace, a zvládneme to při jedné uzavírce. Takže tady místní nebudou mít žádný větší problém, protože samozřejmě se dostanou pak z ulice Tausigová, ale i tak ta klasická objížďka pro tranzit stále povede přes Krounu. A u této akce je investorem společnost VAK Chrudim, a souvisí s tím, že v následujících letech budeme pokračovat v rekonstrukci, nebo chceme, aby Pardubický kraj pokračoval v rekonstrukci ulice Reslova. Takže nejprve musíme nechat spravit sítě, abychom pak mohli udělat povrchy.